Dne 24. května roku 2011 prezident podepsal dokument Koncepce rozvoje kriminální justice pro mladistvé na Ukrajině. On the 24th of May 2011, President of Ukraine signed the document Strategy of the Juvenile Criminal Justice in Ukraine. Prakticky jde o schválení juvenální justice. It is virtually the approval of the so-called juvenile justice system. Parlament má v měsíci srpnu už definitivně rozhodnout, zda bude tato nadnárodní struktura na Ukrajině zavedena. The parliament is to take a final decision in August as to whether this supranational structure will be introduced in Ukraine. Oč ve skutečnosti jde? What actually does it mean? Juvenální justice bez svědků, bez soudu, bez reálné viny, bez možnosti se hájit, bere děti z dobrých rodin do sběrných táborů a prodává je k takzvaně mezinárodní adopci, přednostně pseudorodinám homosexuálů a pedofilů. Juvenile justice removes children from good families without any witnesses, without trial, without any real guilt, and without any chance of defense, places them in reception camps, and through the system of so-called international adoption, sells them preferentially to the pseudo-families of homosexuals and pedophiles. Některé tyto děti jsou zločinně prodávány na orgány, jak přiznal ministr vnitra Itálie Roberto Maroni. Some of these children are criminally sold for the purpose of human organs, as admitted by the Interior Minister of Italy, Mr. Maroni. Z 1290 ruských dětí, které byly prodány do adopce do Itálie, bylo nalezeno jen 5 z nich. Out of 1,290 Russian children who were sold for adoption to Italy, only 5 have been found. Ostatní jsou nezvěstné. Others are missing. V Německu za rok 2009 bylo odňato 70 000 dětí. In Germany, 70,000 children were removed in 2009. Ve Francii je 2 miliony umělých sirotků. In France, there are 2 million artificial orphans. Příkladem krutosti juvenální justicie je případ ruské herečky Natalie Zacharové, které před 13 lety ve Francii odňali 3letou dceru z důvodu neutuchající mateřské lásky. An example of cruelty of the juvenile justice system is the case of the Russian actress Natalia Zakharova, who 13 years ago in France was deprived of her 3-year-old daughter by reason of the so-called stifling maternal love. Matka, která se dožadovala navrácení dcery, je dnes ve vězení a dcera v útulku zakrytého typu. The mother, who demanded the return of her daughter, is kept in prison, and her daughter is placed in a closed children's home. Prognoza pro Ukrajinu je odebírat po srpnovém schválení juvenální justicie 30 až 50 tisíc dětí. The prognosis for Ukraine after the August approval of juvenile justice is removal of 30 to 50,000 children every year. Juvenální justice je spojena s genderní ideologií a prosazováním homosexuality do rodinného kodexu. Juvenile justice is associated with so-called gender ideology and with the promotion of homosexuality in the family code. Nadnárodní diktatura juvenální justice je horší, než byl stalinismus a nacismus. The supranational dictatorship of the juvenile justice system is worse than Stalinism or Nazism. Maskuje se vznešenými termíny o boji proti násilí v rodině a o právech
žen a dětí. It disguises itself with lofty terms of combating violence in the family and protecting the rights of women and children. Ve skutečnosti jde o pravý opak. But in reality, the opposite is true. Za pouhý měsíc experimentu zavedení juvenální justice na Poltavštině 3 matky spáchaly ze zoufalství sebevraždu potom, co jim odňali děti. Within a month of juvenile justice experimenting in the Poltava region, 3 mothers committed suicide out of despair after their children had been removed from them. Politici, ukrajinská společnost čeká na jasný a nekompromisní postoj křesťanů Ukrajiny k této nejaktuálnější záležitosti, která se týká každého občana. Politicians and the Ukrainian society expect a clear and uncompromising attitude of the Christians of Ukraine towards this most topical issue that concerns every citizen. Lhostejnost v této době, zvláště církevních osob, na níž leží zodpovědnost, je nejen hříchem, ale přímo zločinem proti Bohu, proti dětem i proti národu. Indifference at this time, especially on the part of church representatives who are entrusted with responsibility, is not only a sin, but a downright crime against God, against children, and against the nation. Na prvním místě největší zodpovědnost dopadá na pravoslavné a katolické církve. In the first place, the responsibility falls on the Orthodox and Catholic churches. Byzantský katolický patriarchát soustavně alarmuje poslance parlamentu a jiné politiky, aby zůstali věrní morálním hodnotám i duchovním tradicím ukrajinského národa. The Byzantine Catholic Patriarchate systematically alarms the members of parliament and other politicians, calling them to remain faithful to moral values and spiritual traditions of the Ukrainian nation. Ukrajinská pravověrná řecko-katolická církev, která je součástí byzantského katolického patriarchátu, v tomto i loňském roce zorganizovala několik manifestací proti legalizaci homosexuality a zavádění juvenální justice. The Ukrainian Orthodox Greek Catholic Church, which forms part of the Byzantine Catholic Patriarchate, organized several demonstrations against the introduction of homosexuality and juvenile justice both this and last year. Nyní se náš patriarchát obrací s výzvou na všechny křesťanské církve Ukrajiny, aby každá z nich osobně se obrátila s písemnou žádostí na parlament, aby poslanci parlamentu v měsíci srpnu hlasovali proti zavedení juvenální justice. Now our Patriarchate calls upon all Christian churches of Ukraine individually to make an appeal in writing to the Parliament of Ukraine, demanding that the members of Parliament should vote against the establishment of the juvenile justice system this August. Vaší povinností jako duchovních pastýřů je v tomto kritickém momentu před svými věřícími zveřejnit váš postoj a pravdivě je informovat. As spiritual shepherds, you have the responsibility at this critical moment to make your attitude public before your believers and to provide them with true information. Rovněž své věřící mobilizujte k písemným urgencím poslanců parlamentu nebo k manifestacím s výrazným požadavkem neschválit v měsíci srpnu zločinnou juvenální justici. Moreover, mobilize your believers
and urge them to write appeals to members of parliament or to organize demonstrations with a strong demand that the criminal juvenile justice system be not approved in August. Je nutné, abyste se nejpozději do 1. srpna 2011 na svých oficiálních sajtech zveřejnili vaši výzvu parlamentu. Your appeal to the Parliament of Ukraine should be published on your official websites no later than the 1st of August 2011. Po tomto termínu už bude pozdě. After this time, it will be too late. Dojde-li k uzákonění juvenální justice, zodpovědnost dopadne na tu církev, která nepodala výzvu parlamentu a nepostavila se za ukrajinské děti a za ukrajinskou rodinu. In case of legalization of the juvenile justice system, the responsibility will fall on the churches which neglected to make an appeal to the parliament and to stand in defense of the Ukrainian children and Ukrainian family. Byzantský katolický patriarchát pak 2. srpna 2011 vyhlásí, která církev zradila Krista a ukrajinský národ a která církev se odvážně postavila za Boha a za Ukrajinu. On the 2nd of August 2011, the Byzantine Catholic Patriarchate will publicly announce which of the churches betrayed Christ and the Ukrainian nation, and which of them stood bravely for God and for Ukraine.